Čau lidi, vítejte u dalšího partu. Teď můžete vidět zbytek toho začátku nástroje. To nefunguje. To je zaseklý. Lukáši, toč to. To už funguje. A dělá to hrozně zvuk. Jo, hodně. Plesnická voda. A já jsem nakoupila na A56. Jirko. Jak? Teďka ne. Až budeme někde venku. Řekni tak čau. Potom bude sponsor. Já tam byla jděte pryč. Já si bereš Ferdinanda nevypal. Ach, ty domů. No co? To se točí samo. Jo, točí. O, nechceš? Pracuj tohle. Co děláš? Já začínám. No, kámo, ty máš